Aktivovali jsme generátor a jdeme dál. Mistr 2? Já nabízím sniper. Aha, tady se změnilo trochu. Jestli máš dvě, tak i někomu hoď, ale přijde něco, co tady píše. Zabezpečil tuto oblast. Takže a musíme se vypořádat s generátorem a tahle ta oblast je zabezpečená, takže tam už se nedostaneme. Máš tam. Slyšel, ten nejhorší, když spadnete do jezírka. Já vám přečnu ten příběh, tady John mi říká, že je tam někde nějaká nukleární elektrárna a jsou tam nějaký zmutovaní vojáci, řekněme. Takže hodně problémů před náma. Takže půjdeme asi do druhé mise. Ale tady, aha, druhá mise. Druhá mise, popisek, takže přečtem. Město je ve velkém nebezpečí, zombíci se vyvíjejí a učí se. Učí se, jak používat zbraně. Takže někdo zatím musí stát, že tam máme nějakého záporáka. Máme najít hackovací zařízení, najít rouče a generátor. OK, tak to si tady schovám a vydáme se do druhé mise. Ničí se vám ty věci nebo ne? Neníčí, zůstává to, že to je v pohodě. A jdete nebo ne? Tady na konci. Jdu pomaličku, koukám, co tady je. Aj. A zase jsme prostě tady. Čo tady? To nic není, taky nic. Creepři! Mhm. Ne. No to jako rozemlel. Co to je? Ale je takový hnusný, takový světlej. Paráda. Tady to jsou železné dveře, nejde otevřít. Pojďte sem nahoru, nahoru. Já už jdu, už jdu. Oni mají zbraně na brnění. Tak se rozestupte a ať nestojíte všichni za sebou. A nakonec jsem slyšel mačetu. A? Neon našel mačetu. Jo, že to jde vidět. Já mám hodně jídla, kdybyste chtěli. Jestli se někdo jídlo, tak mám hodně jídla u sebe. Taky mám. Jo, počkejte. Wow, tady toho moc nevidím, tady tma. Zví si tu, ne? Já mám... Tady dole jsou zomboňové. Postřelíme. Tak snajpeři, útočte. No snajperku, ale nemám šípy. Mám všechno. Tak si dělej, když tak rozdávejte ty věci. Hop, hop, damage. Bacha, ty malý! Já jdu někam ven, kde je světlo. To je nějaký malý sviňák, zombík. No, vy teďka z toho moc nevidíte na tom videu, ale jo, tady zase světlo. Tak si to svěť, ne? Já mám světlo na plno skoro. Tak to je divné, já vidím hodně dobře. Já se obětuju. Tak běž, Vojto. Útok! Útok! Oh. Jo, zas ty malé svině. Wow, tady je. Já peněženku nemám. Ne. A jo, tady už mají nějaké vesty na sobě, jako armádní vybavení. Vojáci, no. Já se musím vylečit. Musím se napapat. Kryju tě. Díky, Vixy. Uf. Tady to hoří. Čekaj, Voj. Pozor, za to. A, super, kdo ho nalákal. Tak ne, klid. Jsme všichni? Tak, máme se zregeneruju chvilku. Moment, kde je Neon? Já už jdu. Už ne, tak pojď za náma. Já se tady porozhlednu, co jsme tady objevili. Hele, dveře, které nikam nevedou. To krásný, to se objevil krásně, Monia. No. Užitečné další, dveře jistě. Další. Jdeme tady dolů. Když zemřeme, tak levely zůstávají, nebo ne? Jo.
I levely zůstávají, jo, taky. Mhm. OK. Čekaj, já půjdu ještě, tady se vracíme, že, takže... Ne, tam je nějaký zakončený. Ups, tady něco bouchá. Mrknem nahoru, nic tam. Tam krabice, krabice. Vybral. A, dívej, jak se sypou. Útok. Ne, on si vzal armádní vest, já jsem ho chtěl zbít. Čekaj, jak vypadá... Čekaj, Neon má nějaké dvě frčky. Vojtam... Všichni mají dvě frčky. Vojtam nemá? Pomoc je po mně nějaký bača se sikerou. Ty si nech zátrvat nějakou takovou... ...mačetku. Já si zatím vystačím s baseballkou. Muni, zkusíme to takhle. Co ty tam? Máš palici takovou osnatou. Tak co, skočíte sem nebo? Jo, op, jsem tu. Čekaj, tady nic. Aha, sem se nedostanem. Hohoho. Nic. Tak jo, tak asi zpátky půjdem. Nebo rozklepat, ne. Tady jo, tady je encounter. To nemůžem. Čekej, neklikej na to. Čekej. Tam to neklik. Co se tady píše? Nevím, co je encounter. Co je to slovíčko? Ale ty mačeta. Tady je žebřík nahoru. Tak já sezmu mačetu se 6 damage. Ach, a zabíjci tu jsou na... A je v tom ještě mám. Tak co to tu je? Broken počkej. Baseball bot? Ne, počkej, my jsme ještě dole, jo, takže čekaj na nás. Já vím, on teda mě vidí. Mám jídlo, medpack. Dobře, tak já jsem povýšil, už mám mačetu. A já mám železný botky. Tady jsou ještě, nejsou mediky, nic. Já mám military boots. Taky mám. Já mám leather, já mám jenom obyčejné. Hele, žebřík. Něco zajímavého? Leather to už máme. USB flash disk, verho. A já si teda vezmu taky sniperku. With virus. Mám tady tu palici. Baseballovou, 5 damage. Zničenou. USBčko, co se tam píše. Že tam je antivir na USBčku, užitečný k prolomení sítě. Tak to použijeme někde určitě. Zombie síť. Takže já se znají sniperku, šípy, náboje. Připojíme se na jejich Wi-Fi. A papa. Všechno tady? A jinak dole kliká ten encounter? Ještě ne, jdeme tam, jdeme dolů. OK. Jaký máte damage? Já můžu tady dát někomu 5 damage v baseballku. Já mám 5. Já mám damage, 2x damage 6. Já 4 a 2 až 10. Takže tady máš 5, jestli chceš, na zemi. Díky. Tak. Máš 6 ještě. A mám upgradeovaný sniper. Já mám taky upgradeovaný. Tak se nabaštěte jste, jestli máte hlad. No. Já se napiju. Tak a jdeme na to. Tady nějaký ten roach. Ani nevím, co to znamená. Ups. Roach je nějaký zvíře, ne? Nás to teleportovalo, to jako roach. Šváb. Ale tady je... Ale, zombíci. Máme být opatrní. Že tady má nějaké technické, nějaké zbraně, super. A tam po nás někdo střílí. To bude ten roach. Jdu na to. Akorát, že k němu se nedost... Ups, au. Jo, dostávám damage docela. Musím trošku krýt. Ale bacha, tady nějak tady je prodíme. Jak skáču z toho... Au. Jak skáču z toho okna. Ups. A dobré, že ten roach střílí, tak zabíjí i ty zombíky docela solidně. Au. Tolik krve. Help! Oh. Já tady brzo zemřu. A to všechno udělají přes command bloky, nebo ne? Jo. To je zajímavý. Víksiček bouchl. Ale teda, tam bude asi i nějaké naprogramování. Jo. Třeba tady jak vypadávají ti skeletoni.
takový headshot. Já se jdu pojít na toho týpka, co to je zač. Jo, náboje. To bude asi čarodějnice, ne? To mi tak napadlo. A to říkal. Aha, co neslyšel. Up. A zmizel. A asi utekl. Já si vám přečtu, co se tady psalo. Apokalypsa, Riverside. Blá, blá, blá. Něco s armádou. No, Rick nám říká, že... Tady je ten nějaký ten... Tak, co se vlastně stalo? Tady se nám otevřelo nějaký obchod. Nahoře jsou nějaké dveře, reaktor, nebo... jestli teda chcete. Tak, ne, já jdu tady ještě za Vixikem smrtnout, než půjdeme tam. A musíme počkat na Vojtu, Vojta se reloguje. Jež jsou dveře nějaký. Co se ti to bije, co s Matějskou? Já tady chudák s paličkou. Chudáček. Sklep, sklep. Ty textury vypadají jako úplně perfektně takhle. Výborně, já jsem taky přemýšlel, jestli asi nechám. To asi je nenechám, ale nejsou špatné vůbec. Možná si potom... Nahoře bedna. Teďka jak bude ten nový způsob těch čtrpeků, takže si třeba vytáhnu jenom určité zmrzka. Tak to si nechám. Jestli třeba... Už mám to Iron Chest Plate. Jo, že si třeba vytáhnu jenom některé ty obrázky, víš? Třeba radiátor. Jo, vlastně to, a ty si nechám. Počkej, co to tady? Slyším nějaký piston? Dole, tady... Za schodem, jo? No. Tak, budu to v tom sklepě, teďko. Jak jsi to zavřel, jak jsi to otevřel? To už je otevřený. Takhle nějaké pasti? No asi jo. Ne, zkus nám otevřít. Pozor, zombík za tebou. Já nevím, já tady nic nevidím. Taky ne, právě. Nějaké tlačítko. A já tady mám fakt... A spavnou se nám pořád. Jo, oni jsem pořád pory. Já jsem mrknu na... Já se domrknu taky, podobně. Já mám brightness 70% a nevidím vůbec nic. Nějaké tlačítko tady schované někde? Ne, nic. Tak ne, jestli ty jsi to někam nějak... Nezmáčkl. Jseš tam v pasti. Jo, v pasti. Tak? To já nevím, tak zkus tam někdy něco sebrat. No hlavně, jak jsi to otevřel? To bylo otevřené, jo, jsi říkal. Jo. Tak ty tam musíš někde něco zkus rozbít. Je tam někde nějaká cedulka, že by se někde něco psalo? Právě, že ne. Petr je páčka. Tak páčku. Máčkni. Nic. Jo, kluci, já to samý. Op, hele, už něco se otevřelo. Neona? Už jsem u Neona, okej. Okay. Jo, a to jsi ty. Jo, dobrý, tady je. Tak počkej, tak já to teďka projdu ještě za tebou. Já už jsem si něco dal. Tady mám když tak speed trojku. Já jsem byl taky v pasti, kluci. Ty instant heal. Počkej, Neona, já jdu za Vixikem, ten zase někde... se nám ztratil. Nesmíte chodit dopředu, protože pak nevíme, kde kdo je. Tak, tady Vixík. Ne, pojď nahoru. Já už jsem tu. Bylo jich tam na mě pět. Pět jich tam na mě bylo. Chcete jít do vylepšenou snajperku? Já nevím, jakou mám. Já mám 2 až 10 damage. Už je tu ten další. Já mám damage 16 na snajperce. Ještě, kolik máš damage? 15. Běž první, běž Munio. Tak mi dej tu sniperku. Ne, počkej tady ještě chvilku. Běž Munio, běž dovnitř. Počkej, já si vezmu zbraň lepší. 3 až 15, OK. Vojta už se připojil, takže... Omlouvám se za menší výpadek. Jo, Vojta. Počítač mě zklamal. Vojta, pojď, já ti dám tady sniperku. Munio, běž se mrknout, huhu. Už jdu, já se dělím s Vojtou. Jo, to už mám druhou. Moment, no dovnitř, běž dovnitř. Já, další generátor. Dovnitř. Běž, až dozadu, tam se musí mrknout, tam je to zajímavý. Ty chceš na mě nějakou pastičku už? Ne, jdi dozadu, musíš jít dozadu. Já se bojím. Jak to už nefunguje, škoda. Mě to tady zamčelo, tady v té místnosti, sypali se na mě z vrchu. Když právě jako paranoik, ale nejsem.
proto nesmíte chodit sami. Tak jo. Zloun je za plotem. Tady jsou teda ty. Tak se, pojďte tady zase, tady jsou nějaké ty dva, jak jsem říkal, reaktory? Generátory. Tak. Jo, hodíš mi prosím tě ten štít nebo muniory? Jo. Co máš? Já jsem se ptal, jak nevím. Jo, okej. Okay. Tak já se dám military teda, voják, ukáž se. A teď můžu mlátit i muniory, když má takový štít. Už mám dvě frčky. Dobrý, hele, tak zase jo, tady jsou generátory, tak musíme na teď, jo, takže tam si připrav někdo, na tam 3, 2, 1, teď. Znovu. Vixíček to napsal. Dobře, 3, 2, 1, jo. Teď. One more time. Tak, a teď se to povede už. Tak, hotovo, otevřeli se na dveře. Já jsem to spravil. Takže druhá mise, počkej moment, útok. Co ten toho vydrží? Ale za váma. Co to má za brnění? To nejde zabít. Sakra, tady je plná. Ne, počkej, my tady ještě máme nějakou bednu, tak jo. Já se vezmu... oni sem chodí pořád dál. Já se vezmu military boty. Já se vezmu pivo z healingu. Potion healing. Tak jo, vezmu. To si ho vezmete? A mačetu si vezmu. Uhaha. Paper nepotřebuju. Bone. Kostičky. Tam jeden útok z boku. Zase jsem sekal Neonat, jo. Já ho vždycky vidím a chci ho seknout.